Tak já vás vítám v Plzni, no není to dneska nádherný den. Čau, tady Andy, já vás vítám u dnešního dalšího rychlého videa. Nevzal jsem si sebou dneska kameru, ale mám klasický ESO, valím do Plzně a je nádherný počasí. Tak jsem si říkal, že udělám aspoň takovou rychlou mobilovku, protože mám nový telefon, tak bych to chtěl zkusit. Momentálně jsme v Berouně, odvěsili nám 8 vozů, mám tady novou vlakovou dokumentaci, je to lehounký, máme 394 tun, těžký vlak, má to 160 metrů, ještě jsem to nenaťukal do rychloměru, což jdu teďka udělat. Takže já si tady nastavím nahrávání a vyrazíme, nazval bych to asi cesta do Plzně a zpátky. Takže jdeme z Berouna do Plzně a mám tam už vlak zpátky, tak uvidíme, jestli to vyjde, konec mám až 9 večer, takže by to mohlo být v pohodě. Tak jo, snad tam to nahrává. Doufám, že to bude krásně vidět, všechno to, co je potřeba. Já si tady jdu v rychlosti naťukat data do tohohle úžasného rychloměru. Číslo vlaku zůstalo stejný, hmotnost se změnila na 394,3, takže to se zaokrouhluje dolů. Délka vlaku 160 metrů, je to kraťoulinký, lehonký, to se pojede samo. 78 brzdících procent a číslo stanice máme 780 007. Tak, enter, máme to tam. Takže já jdu poslat tadyhle v tabletu připravenost a můžeme frčet. Tohle dám pryč, podepsaný. Jednu tam rozložím k ostatním papírům. Projel nám Express a za vteřinku by nám to měli stavět, podle toho, co říkal výpravčí ve vysílačce. Takže doufám, že dostojí svého slova. Už jsem tady nějakou chvilku prostál, jsem to zrovna tak blbě trefil, no. Než mi donesli vlakovou dokumentaci a naťukal jsem to do rychloměru, tak se tady teďka rozjezdily vlaky zrovna, vedle samozřejmě tady v Rančíru potřebou posunovat. My momentálně teďka stojíme na 107. koleji, v Berouně seřaďovací nádraží. Míříme směr Plzeň s vlakem z Libně. A říkal jsem si, že tady to je víceméně ta zajímavější část, protože se tady mění ta napěťová soustava a vůbec ta trať do té Plzně je moc hezká a přitom celkem není až tak dlouhá. Takže si myslím, že by to na takový kratší video mohlo být pěkně, ještě jestli teda tak jak to mám nalajnovaný v tabletu, jestli to vyjde a pojedeme pak zpátky z Plzně ještě s jiným vlakem, tak by to bylo úplně bomba. Já jsem si dneska nevzal s sebou kameru, protože jsem za první nepočítal, že bude tak pěkný počasí, za druhý jsem absolutně neměl tušení, co dneska jak povezu a do třetice všeho možného mám zase plný všechny paměťové karty po posledním natáčení. Sice už mám ty soubory přetažený do počítače, ale já si to vždycky radši nechávám ještě jako zálohu, kdyby se náhodou něco, nedej bože, pokazilo na harddisku, tak abych měl ty záběry zálohovaný na paměťové kartě. Že momentálně už mám v počítači 3 terabajty skoro záběru. A jako vrší se to strašně rychle, já bych měl začít asi ty starší promazávat, když mě je to vždycky jako strašně líto, že nikdy nevím, kdy se mi ten záběr prostě potom bude hodit, takže hodilo by se mi nějaký externí úložiště asi, celkem velký, tak 5 terabajtů, abych měl prostor částečně pro zálohu některých důležitých souborů. A pak vždycky se prostě člověk modlí, že ten harddisk mu jen tak neodejde, no, aby o ty data nepřišel, to by mě opravdu mrzelo. Takže dneska vzhledem k tomu, že mám nový telefon a v podstatě ho ještě testuju, tak jsem se rozhodl, protože ta kvalita toho videa je fakt jako, musím říct, hodně solidní, tak jsem si říkal, že to zkusím, i to audio celkem mě překvapilo, tak uvidíme, jak to vyjde. Umí to i 4K, ale to já samozřejmě nepoužívám, mně úplně bohatě bude stačit Full HD, na kvalita vypadala fakt skvěle, dokonce i ta stabilizace mě překvapila, protože tenhle telefon má mechanickou stabilizaci obrazu. Teďka koukám, že bych tady mohl poupravit, aby to nelezlo, aby to nebylo vidět. Tak, teď jsem s tím celým hnul, koukám. Teď jsem to úplně celý rozbil, jo. Takhle myslím, že to je dobře, aby tam byly vidět hezky přepínače, ty budou důležitý celkem, sběrače, to tam všechno je, takže paráda. No, výpravčí to stále nestaví, tak mě zajímalo, kde je problém teda. Připravenost tam normálně mám, tu jsem odesílal, to vím. Zkouším tady ještě na tabletu novou aplikaci Eltris. Jestli jste o tom už něco slyšeli, vypadá to takhle. A je to vlastně grafické zpracování trati se všema pomůckama, jsou tady návěstidla, přejezdy, stahovačky, všechno kilometrické polohy. Tady je dokonce, jaký je na trati telekomunikační, jak to říct, telekomunikační, hele, máme to tam, systém, jako zatím to vypadá velice slibně, tak uvidíme, jak se tomu bude dařit dál, tak za to berem. Ještě bych si tam mohl trošku zvýšit jas, aby to bylo lépe vidět. Tak. Začnu ještě s popisem takovým krátkým. Máme sice klasický ESO 363005, ale máme tady už ETCS s novým zabezpečovačem, který já osobně nemám zatím moc v lásce. Je to zabezpečovač LS06 a je to teda jako docela bída, no. Úplně se mi to nelíbí. I když jako AŽD firmu jako mám rád, tak tohle si myslím, že se jim moc nepovedlo, bohužel. Tak vezmeme za to, že jak vidíte, nadspali nám sem další monitor jenom kvůli rychloměru, takže je to teďka takový, jako rychlost koukám tady, radiostanici koukám tady a momentálně to, co pro nás časem bude nejdůležitější, tak to je ještě samozřejmě vypnutý, odpojený, protože na ETCS samozřejmě ještě momentálně nejezdíme. Takže když už si člověk z mechanického rychloměru, který byl umístěný na středovém sloupku, zvyknul, že se koukáme na rychlost sem a teď nám ji zase přesunuli tady doprava, jako úplně se mi to nelíbí, no. Tak, odmáčkneme si pomalou jízdu, 150 metrů, to bude hnedka. Jinak tady už máme 90 dle jízdního řádu, traťová je tady 100, tak za to můžeme brát. Za chvíli budeme na zastávce Králův Dvůr a pak bude právě změna napěťového systému ze stejnosměrného na střídavý. No. Suplex nepotřebuji, to vypneme. Tak máme tam volno, to je důležitý. Bude 70 na druhý jsou ty zvuky a dvojí zvuky, na který vy musíte reagovat. Máte tady dvě tlačítka, a celkem čtyři, teda dvě a po každý musíte mačkat jiný to tlačítko, ale víceméně to nic moc navíc neumí. Když to je paráda, jak tady ubíhají na tom tabletu ty návěstidla. To se mi líbí. Konečně skutečně dobrá pomůcka, která je k něčemu. A tady jdou krmit kapry zrovna. No a takhle se nádherně tou 90-kou budeme ploužit až do Plzně. Byli bychom možná mohli i stovkou, ale jestli šíťáku je 90, nevím jestli kvůli brzdícím procentům, nežkoliv potřebný je 54 a my máme 78, myslím, jestli se nepletu. Takže co se týče toho, tak jsme v pohodě. No víceméně máme pár vozů. Jsme vlastně odvěsili v Berouně to nejdelší, co jsme vezli vzadu, ty gigavody. A teďka už máme... No, 53,2 napřímo. Tady. A je, no, vydal se někam někde před něj. No, dobře, no, přijel. Odběžím blíží teďka. Jo. No, to jsou teda nemilé zprávy. Tam volala výpravčí CDP, že se budeme táhnout za osobákem, no, tak to je teda úžasné. Takže ho dříve nebo později ho doženem a pak se za ním potáhneme. Mě to tam pěkně štve. Já jsem si myslel, jak hezky pojedeme. Ještě když to máme lehonký, nikomu tady nepřekážíme. Tak to nám zrovna nevyšlo teda, jako no. To se tam cesta hrozně potraží. Chlapci, makaj tady debu, nemakaj vesnici. Ale tady se trošku rozjede, tady bude vypínačka, teda malá vypínačka, na který se s klasikama teda stahuje, protože ono to víceméně jinak nejde. Tak, tamhle už na nás kouká ten smajlík, tak já to stahnu. Jsme tady někde papíry. Víceméně zase velice pohodlný, jenom stáhnu sběrač, zvednu ho, chytí se trolej a pokračujeme dál v jízdě. Prostě paráda. Jako klasiku já mám asi ze všeho nejradši. Já mám rád všechny ty mašiny. Jednou za čas prostě je to super na všech mašinách. Ale SAO crashingy, to je prostě moje, to je jasný. Takže ani tou pitomou 90 nepojedeme, jo. To je úžasný. Škoda, že nás nedostanou před něj, no. Jako je pravda, že ono do té Plzně je to víceméně kousek. Ale i tak. No, aspoň uvidíme, jestli to po mně bude chtít pak nějaký jiný potvrzení. Abyste viděli, jak ta LS06 taky trochu funguje. Je vlastně klasická VZ, tak ta má takový ten zvuk. A když to po vás chce to druhý tlačítko potvrzovací, tak to dělá takový ten přerušovaný zvuk. No. Už ty zvuky naštěstí upravovali, protože dřív to znělo jak nějaký výherní automaty a bylo to teda něco příšerného. Takže to už je relativně lehce rozpoznatelný. Vím, že dlouhý tón je vdělost, vím, že přerušovaný je potvrzení. Je to vlastně vždycky, když to od vás chce nějakou... Máme tady všude panoušky. takže si pojedeme z druhého stanoviště, tam budou líp slyšet ten historik. Jinak momentálně to mám na ruku, aby to bylo aspoň trochu zajímavější, takže ručně kontrolérem zadávám poměrný takt, na základě kterého potom lokomotiva volí proud příslušný do buzení a trakčních patev. Přemýšlím, jestli jsme spolu vůbec byli na klasice někdy. Se ještě ne, že jo? Já teda po hodně dlouhý době jedu do Plzně, já už jsem tady taky dlouho nebyl. Takže si sem taky rád podívám. Takže teď to bude Hořovice, Zbyrov, kilometr 62, se je pohlídat. Teď jsme na druhé koleji, takže nás se týká tohle. Máme ještě tak dlouho. Trošku uberu. Stále jedem zatím. Tak dobrý. Tak akorát výkonu, to je paráda. hezký. Jinak tady zase je stoupání jako blázen. Mě zajímalo, proč tam je ta 50, jestli tam prostě něco dělají. Každopádně nic dalšího v rozkaze není. Tam hrozně často v Libnovicích bývají 50 pomalý. Ale to už tam, jak se zdá, asi není. Takže ano, tohle je jedna z lokomotiv, která už má přípravu na ETCS. Momentálně to dostávají, myslím, jak Pershingy, tak ESA. A ještě se u nás teďka chystá velká rekonstrukce, nebo už dokonce začala, že se další Pershingy předělávají na ESA, aby se měli více systémových lokomotiv a všechny už rovnou dostávají právě to ETCS. A to je právě důvod, proč jsem byl dosazený zabezpečovač LS06, nový od AŽD, a není tady původní LS90, nebo jak se to jmenovalo. Prostě bohužel je potřeba jiný pro kompatibilitu s tím ETCS-kem zabezpečovač jako o vyšší úrovni, ale za mě pořád jako nejlepší Mírel, prostě, protože to je opravdu zabezpečovač a je schopný vás v něčem zachránit, generuje ty brzdní křivky, umí toho rozhodně mnohem víc. A těžko se na to zase zvyká, no. Samozřejmě najdete pár šichet a už potom se to stane takovým jako běžným. Ale čím víc to máme na těch mašinách, tak musíme se s tím mířit. Jinak údajně důvody, proč není dosazený Mírel, ale LS06 jsou údajně dva. Jeden je ten, že Mírel sám o sobě jako firma nestíhají vyrábět a dodávat komponenty, protože se teďka všichni masově začali investovat do toho ETCS, takže ty nestihli všechny ty mašiny dovybavit zabezpečovačem, protože momentálně ani třeba na sedmičkový bandle a ostatní mašiny nejsou náhradní díly od Mírela. A druhá, myslím, ta zásadnější věc je, že výběrový řízení na rekonstrukci těchto mašin a dosazení ETCS vyhrálo právě AŽD Praha, takže proto si tam samozřejmě dosadili svůj zabezpečovač. Taky, aby měli z toho nějaký shifty, ale prostě je to takový trošku paskvil, je to takový mezino. Neumí to zase tolik věcí, že by se to dalo považovat za zabezpečovač, což samozřejmě pak u ETCS jako nebude potřeba. Ale no co no. Jak se říká, my si hod musíme na všechno zvyknout. Tak nám to krásně utíká. Tak trochu bude kařez. Tady už se nás netýká nic. Je teoreticky tenhle rozkaz pak už můžu vyhodit. Stále volno, tak to necháme rozjet. Uvidíme. Musíme se trošku držet víc té 90-ky. Jinak je potom otázka, až bude puštění to ETCS, jestli ten rychloměr bude stále ukazovat rychlost. Asi jo, ale podstatný potom bude to, co bude tady na tom monitoru. Tohle je prostě momentálně zatím náhrada toho původního elektronického rychloměru, který byl obsazený tady krásně přehledně. Hlavně ze začátku ty rychloměry byly strašně nepříjemný, protože ta rychlost hrozně přeblikávala. Teď už se to snažili trošku upravit, takže už to není tak hrozný, ale stejně některé ty mašiny to pořád dělají. Že jedete a tady ty dvě šipky neustále problikávají nahoru dolů a to číslo tam furt lítá jako 80, 81, 80, 81, 80, to furt takhle přeblikává. Tak to je nakoukání takový nepříjemný. Natočil, když jsem jednou projížděl, že jsem to nějak na Instagram, ale bylo to nějak dlouhý moc. tak jsem to zatím jako nepoužil. Že by to dneska bylo fajn, kdyby se to podařilo. Tak, kařízek volno. Já tady do tu Plzeň jezdím opravdu rád. Ta trať je taková pěkně monotónní, hezky to utíká. Je tady kód, je to víceméně, je to vlastně koridor už. Samozřejmě, ještě když jsem byl v zácviku, tak jsem ještě chytnul postaru trať, což bylo nádherný, byla to romantika. Mrzí mě, že tu trať nezachovali aspoň jako jednotkolejku třeba pro nákladní dopravu, pro výletní vlaky a tak. Ale bohužel správa železnic prostě každou kolej musí přebytečnou podle nich vytrhat. Teďka to udělali místo toho, myslím, cyklostezku, že jo? Část té tratě snad zůstal, že tam jezdí nějaký ten osobák, jestli se nepletu. Jako je to fakt škoda. Myslím si, že my jako republika v Evropě je jedna s největší rozmanitostí tratí, jakoby kilometrážně, co se týče na rozlohu. Myslím, že největší železniční síť má Francie a pak jsme my, vzhledem k tomu, jak velká je Česká republika, tak si myslím, že každá taková kolej, o kterou přicházíme, je prostě škoda, protože ty lokálky, o to je čím dál tím větší zájem, bys i švestková dráha, kterou prostě díky bohu AŽD koupilo a tu trať zachovali. Byla by to velká škoda, kdyby taková trať prostě přišla vníveč, stejně jako třeba ta kozí dráha, o kterou se furt vedou takový spory. Je to takový všelijaký. Furt správa železnic dělá, jak jsou státní podnik, že musí dobře hospodařit s penězma, ale nevím, no, jako. Myslím si, že jako zbourat trať a pak si jednou po letech vzpomenout, že vlastně bychom ji potřebovali a stavět ji znova, je přece mnohem horší, než ji prostě zachovat. Zdravím, chlapci! Tak, máme tady další vypínačku. Tak to stáhneme. Jinak, pokud někoho z vás zajímá, co to je vypínačka a proč tady stavuju sběrač, tak vypínačka znamená, že se má správně vypnul hlavní vypínač, to znamená, můžete to přejet se zdviženým sběračem, ale musí být odpojený veškerý odběr lokomotivy. Byť i dobíjení baterií, topení stanoviště, všechno. Takže u klasického ESA je jednodušší stahovat sběrač, protože tady to vlastně ani jinak udělat nejde. Je tady ještě takový fígl s tlačítkem ochran, ale to je neoficiální. Správně vlastně stáhnete sběrač, čímž odpojíte nabíjení baterií, všechno a jedete dál, protože vybírat a zapínat střídavý hlavní vypínač je trošku prasárna, protože ten vypínač střídavý tady na ESech má určitou životnost, řekněme třeba 20 000 vypnutí, takže každý vypnutí ho trošku opotřebovává a tím pádem je mnohem snazší jenom stáhnout ten sběrač, zase ho zvednout, přičemž hlavní vypínač tady zůstává nahozený a tak je to mnohem rychlejší, protože sběrač sleze dolů, nahodím ho, vyleze nahoru a jsem hned připravený jet dál. Takže to je ten důvod, proč na klasických ESech se stahuje sběrač. I když je to jenom vypínačka, takže by se teoreticky nemuselo. Jinak tady tím takzvaně kopítkem, což je oficiální název, pokud by to někdo z vás nevěděl, tak tím se ovládá brzdění EDB, respektive jeho síla. Tady na tom ukazateli poměrného tahu já se vlastně jinak. Já tímhle ovládám ET ventily ve strovně, který napouštějí a vypouštějí vzduch z elektropneumatického převodníku, který na základě tlaku nastavuje poměrný tlak do brzdy. Takže když si všimnete, tak když já přidávám, tak se mi tady přidává tlak převodníku a zase ubírá. A na základě tlaku v převodníku mi potom naskočí brzdění EDB. Je to tak udělané z důvodu toho, že když brzdíte vlakovou, tak samozřejmě ten tlak, který jde do brzdových válců, tak vám zároveň jde i do převodníku a dělá vám to vlastně to brzdění EDB. Takže oni už potom vlastně jednoduše jenom přidali ten ovladač, který tam je jakoby navíc, aby obsluha strojvedoucí si mohl brzdit tím EDBčkem i ručně. Není to zakomponované do toho hlavního kontroleru, jako třeba u 5 SAO. Tady to je vyloženě ovládání výkonu. Je tady pomalý minus, pomalý plus a rychlý minus a rychlý plus. Tak, už jsme to asi dohnali. Teď mi tady přeplikladý stráze na volno, takže to asi pomalinku trošku zbrzdíme. Asi už jsme konečně dohnali ten osobák, ale jsem teda rád, že jsme ho dohnali až tady, protože vlastně to už je, na chvilku budou Rokycany a to je pohodička, že jo. Tak uvidíme, co bude další návěst, tyhle. Asi výstraha, že jo, samozřejmě. Ano, ten osobák je tady víceméně celkem rychlej, že tady ty zastávky nejsou u sebe tak blízko, jako třeba na Berounce, tam opravdu za tím osobákem jedete 30-40, tady to není tak strašný. Tam zase volno, tak to můžeme povolit. Mírně ono se nám to zase rozjede, protože už jedeme z klesání. No prostě kdo by si neužíval tyhle panorama, že jo? No, vidíte, jak se nám to krásně rozjíždí. A to máme relativně i lehkou soupravu. Protože čím těžší máte ten vlak, tím víc se vám tou hmotností sklesání rozjíždí. Ale zároveň těžší vlaky většinou se vždycky udržuje ta rychlost mnohem z nás. Je to pohodlnější. Kdybych si měl vybrat, jestli jet se solou lokomotivou a s dvěma vozama, nebo víc 15 tun, tak si vždycky vyberu těch 15 tun. Na většině tratí tyhle samozřejmě. Tady máme něco přejetýho. Nějaký čuník, tyjo, ten dostal rád teda, ale ten už tady bude nějakou dobu. To určitě se nestalo teďka. Fuj, teď tady zavál takový smrad, no tak to je hrozný. Vyloženě močůvka, tyjo, a tady přitom není fokový žádný pole, to je zvláštní. Co se musí nést od někud. Nám to nádherně rozjíždí. Teďka jedeme zadarmo, teďka kdybychom celou cestu rekuperovali, tak jsme nádherně efektivní. Ale jelikož máme klasický ESO, EDBčko tady jde vždycky jen a pouze do brzdového odporníku na střeše, ale stále je to pořád pohodlnější, výhodnější a ekonomičtější, než brzdit klasicky špalkama, to znamená brzdou vlakovou. Na to udržování té rychlosti je to úplně perfektní věc. Tak, Rokycany zastávka. Když jsem se nepodíval, jak dlouho už vlastně jde. Ale když svítil reflektorem, tak snad mu to dojde, když se na něj bliknul. To je přesně ono, když přes den vyjedete do tunelu, tak si to vždycky zapomenete, já to taky vždycky zapomínám potom zasnout. Čau! Další fotograf. No jo, se tomu nedivím dneska v takovém počasí. Jen buďte hezky venku. Vždycky to je příjemnější. Tak teď bude zase potvrzovací. Takhle 50kou až do té Plzně, to by mě trošku mrzelo. A teď samozřejmě tady měl dvě zastavení blízko u sebe. Traťová 120, táhnem se 60, ale aspoň zatím neblokujem, že by nás brali do boku kvůli nějakýmu expresu nebo tak. To je důležité. Tak, skočila tam zase výstrela, to bylo takový očekávaný. Vyloženě se potáhneme za tím osobákem, ale vyšlo to ještě celkem pěkně, no. Teď už to je do Plzně, co by kamenem dohodil. Rokycany, Jejpovice, nejdelší tunel včera a už jsme tam. Má cisternu a dva uhláky, to je vláček jako nic, to jsem zhravej, co budeme mít zpátky z té Plzně. Mám tam nějakou Choceň, respektive je to číslo do Chocně, ale to bude určitě nějaká Třebová, my tam teďka poslední dobou mění čísla, nevím proč dělají jako číslo vlaku do Chocně a pak je to jinak, asi kvůli té výluce možná, aby jim to tam pasovalo, těžko říct. To jsem teda zhravej, kam po cestě zpátky dojedem, no. Ale zatím čas je dobrý, máme teprve 3:45. A kropiči. Tak kropíme, kropíme. Jen zadržet dech, aby jsme nedejchali na ty sajrajty. Tady zrovna na té nový trati, kde není jako ani lísteček v těch kolejích, mi tam přijde trochu zbytečný teda, no. se toho taky chudák musí nadechat, když tu cisternu tlačí před sebou. Já ani nevím, jestli jste to viděli, jo, asi ne, ale jela nová klasicky můvka, drezína před sebou táhnul. Před sebou tlačila tu cisternu s tím side-rightem. Tak, hele, hned to tam krásně klik přebliklo na volno, takže se tam skočí zpátky výstra, samozřejmě. Vidíte, ideální rychlost takhle prostě, no, nad tím osobákem, okolo těch 60. To už je tak šestý člověk, kdo mě dneska fotí po cestě z Prahy. Já jsem zase dával echo na Instagram, chvilku jsem dneska i streamoval. Vy z vás, který jste tam byli, tak o tom určitě víte. Klabava. To je dneska, no, vyhlídková jízda, no. Ideální. Ale o to víc je to vždycky otravný, protože vy víte, že neustále musíte být ve střehu, neustále to všechno musíte sledovat. A když vám to potom takhle prodlužujou, vy traťový úsek, který byste normálně jeli 3/4 hodiny, tak potom ho jedete hodinu a půl, tak je to prostě takový otravný. My jsme tam samozřejmě touhle dobou v Plzni třeba dávno byli. Udělá nám to nějakých 20 minut, půl hodinky. No, možná tolik zase ne. Ale jedeme prostě vyloženě v jízdním řádu toho osobáku. Nechápu teda, proč ho tady nenechají někde předjet, teď toho proti nám zase tolik nejelo, já si myslím, že by tam někde skulinku našli. Nebo ten osobák, že tady nemá nikde pobyt, jako... To je takový blbý trošku, no. Tak stáhneme to s EDBčkem, možná to vyjde. Tak ho zastavíme. Není takový problém. Tady to EDBčko nabíhá krásně rychle. Jsou mašiny, kde to musíte držet strašně dlouho, protože ten vzduch do toho převodníku se napouští hrozně dlouho. Ale tady to je pohodlné. Tak, zase potvrzení. Welcome to Hejkovice. Už vlastně. Nám dovolí Regínka, neboli přípoj, ale volno. Neuvěřitelné. Jo, příští tenhle. Asi neblikalo pro nás. On tam očekávají 80, jo, to je pro ten osobák tady. No, nerad bych ho dohnal někde v tunelu, tam se mi nechce moc stát, ale uvidíme, jak to vyjde. Ale každopádně teďka do těch tunelů je zase mírný stoupání, takže se to stejně budu muset vzít. A je tam volno, tak jeden. Taky nám dneska mohli rozsvítit, že když tady jedeme. prdel, co? To nemá cenu vůbec říkat ani slovo. Teďka bude zase stávačka, teda mínačka. Já se tady brzdím už dopředu trošku. Což se ale samozřejmě kóduje jako stůj, takže to takhle z dálky není poznat. To holt uvidíme, až se prostě přiblížíme k tomu náměstí. Tak vítejte v Plzni! Tady jsme spolu vlastně už podruhé, že? Jednou to byla ale noční, to nebylo úplně ono. Jo, co jsem ještě neřekl, co nás na tom nezabezpečovači štve, vyloženě, musím říct, nasírá úplně nejvíc je to, že je tady strašně jakoby pro lidský mozek dlouhá odezva, jo? To máte jako s dotykovým displejem. Vidíte, jak dlouho to trvá, od chvíli to zmáčknu. Že prostě, když na něco šáhnete, tak čekáte tu reakci okamžitou. Jenomže tady bohužel, když to na vás začne řvát, tak od chvíli zmáčknete to tlačítko a ten zabezpečovač přestane vyžadovat jakoby tu vaši činnost, tak je tam hrozně dlouhá prodleva a je to nepříjemné. Tak no, výborně, začnu brzdit a postaví nám to jak jinak, že jo? Takže logicky, co to způsobuje, je to, že to tlačítko začnete mačkat znova, nebo si řeknete, já zmáčknu se blbý, zmáčknete to druhý, jo, a pak to na vás začne takhle mluvit, řvát, takže už víte úplný prdlajs. Tak, 50 a výstraha. Tak to natáhneme dovnitř. Tady rozkaz se už nebudeme potřebovat. Ano, jsme na náměstí, potvrzuji. Tak pak vyhodíme. Jsem teda zvědavý, jestli ten vlak zpátky už mají hotovej, doufám, že tady na to nebudeme moc dlouho čekat. Tamhle stojí nějaký bangle, že by to bylo ono, to dřevo. Je to možný, bylo by to fajn. Necháme se překvapit. Teoreticky bych mohl zastavit už tady, že jo, tak si odpočítáme délku, zastavíme blíž. No, může to stavit pohodlně, tady na té rovince krásně. Můžu se to aspoň bude hezky rozvěšovat. Tak. To by bylo, tak jsme úspěšně v Plzni, paráda. Já teďka jdu zjišťovat tadyhle odvedoucího směny. Co se nám, hele, jak do Pezinky, ne? Co? Naučený. Tak, pozbírám tady papíry, co se nám tady všude vysypaly. Trošku tady na nás zatáhnu, ať není takový vedro. Podívám se, jestli to ještě nahrává, vypadá to, že ano. Tak já jdu zjišťovat co a jak a pak se zase ozvu. Tak, máme se vyvěsit, což tady v Plzni je bohužel běžný. Takže já zabrzdím soupravu, tak aby to drželo a namáčkneme si to tímhle způsobem. Odbrzdíme, jo, pardon. A ještě si tady nakliknu posun na zabezpečovači, odbrzdíme přímočinku. A teď, jelikož máme v převodníku EDB vzduch, tak nám to nepůjde klasicky přes rajča. Takže se tady namačkává na ESU neprshingu tadyhle přes nouzovou jízdu. Takže namáčkneme. Jo, ještě to odbrzdím, že jo. To by nám nejelo přes zabrzděnou mašinu. Tak. To bude stačit. Takhle jednoduše. Nechám to zabrzděný a jdeme si to rozvěsit. Tak já vás vítám v Plzni. No není to dneska nádherný den. Já si myslím, že je. Já teda jdu k soupravě. Musím říct, že ten mobil má nádherný podání barev teda. Doufám, že to bude pak vypadat následně fakt dobře. Namáčkli jsme si to. Já si tady kopnu, jestli to je zabržděný. Ale mělo by být. Tak. Já si vás tady nějak šikovně položím. A tam bude aspoň něco trochu vidět. Vezmu si své rukavičky. Vy jste viděli, že k práci strojvedoucímu patří i tato práce. Občas je strojvedoucí posunovač, občas vozmistr, takže... Vypustíme si vzduch se soupravy, což jsem mohl samozřejmě udělat i přes brzdič. Tak to udělám teďka. Povolíme si kupli šroubovkou a vyhákneme. Tak, to jsem zachytil. Krušino. Zavěsíme všechno na místo. Tadyhle taky, jelikož to bude stahovat záloha dolů, tak tady zavřeme i kohout. No, to je všechno. Se sundám rukavice a jdem zpátky na mašinu. Tak, snad tam bylo něco vidět. Vracíme se zpátky na mašinu. Momentální plán je takovej, že ten můj vlak si zapřáhne záloha od spoda, stáhne ho do ranžíru, do nákladového nádraží, tady se to takhle dělá, ta Plzeň je trošku blbě v tomhle vyřešená, že to tady vlastně v podstatě jinak nejde a my potom pojedeme pomalinku, až to stáhnou, tak pojedeme pomalinku za vlakem, dolů do ranžíru, kde odevzdáme papíry od vlaku, dostaneme nový, sem záloha na tu volnou kolej vytáhne můj vlak, já na ní zase zezadu najedu, uděláme si brzdu a pofrčím do Prahy. Tak a protože jsme taky jednou na střídavině, tak vám chci ukázat vypnutí hlavního vypínače, protože to je tady vždycky echt. Ten zvuk já prostě miluju, toho se nemůžu nablažit. Tak já zkusím takhle kameru, aby to bylo vidět, aspoň slyšet. To jsou rány, že? Tak, stáhneme ještě sběrač. Tady se to musí dělat takhle obráceně, protože jinak by mohlo dojít k přepálení troleje. Takže tady všechno povypínáme, zabrzdíme mašinu a vypneme řízení. A ještě si tady pak připravím bílý na posun, vezmu si sebou mobil a přenesu si rovnou i nějaké věci a můžeme víceméně bezpečně do strojovny. Víceméně říkám, protože vám ukážu takovou zajímavost o ESech. Tady totiž byste správně neměli chodit. Tamhle je indikační transformátor, jestli ho uvidíte. Prdlajs, tamhle to je vlastně relé stejnosměrného. Ten indikační transformátor je... Tady by měl být někde vidět, jestli se nemýlim. Myslím si ze spodní strany. No, kde pak je schovaný? Tady každopádně je střídavá bleskojistka, to vím. Tady je střídavý hlavní vypínač, vlastně jímka k němu, ovládací kohouty. Tady je vidět. No, mrknu na něj potom. Tak tady vlastně, jelikož ta mašina je tak blízko k troleji, i když máte stažení sběrače, tak jak si všimnete, tak pořád vám to indikační trafo indikuje napětí. Takže tam k tomu indikačnímu transformátoru se nesmí líst, protože byste i tak mohli dostat pecku, i přesto, že je to všechno stažený a uzemněný. To je taková zajímavost jenom o ESech. No, každopádně, až teda stáhnou soupravu dolů, tak my pojedeme za nima, když se můžete podívat, co jsme to vezli. A já si jdu zatím přemístit dvě. Takže ještě ve strojovně v rychlosti k těm rozdílům mezi pershingem a ESem. Tak tady jsem vám ukázal střídavý hlavní vypínač ze spodu, bleskojistku. Tohle je střídavá průchodka, takovýhle tlustý kabel, tak vidíte, že vede do podlahy, protože to je vlastně průchodka ze střechy 25 kV rovnou do transformátoru, který je samozřejmě mezi podvozkama a pod podlahou. A to indikační trafo je, prosím vás, hned tady. Já vždycky zapomenu. Tohle je indikační transformátor na 25 kV. Takže to je teďka momentálně vlastně ne pod napětím, ale tím, že to trafo je vzdálenostně tak blízko k té troleji a jsou to oba měděný vodiče, tak se v něm prostě něco naindikuje. Tadyhle je stejnosměrná průchodka, tady vede stejnosměrný napětí, když jedeme na stejnosměrném systému, a tamhle to vzadu, to je teda indikační trafo pro stejnosměrný systém. Takže vlastně když jste na stejnosměru, vám to relé sepne, na střídavým jim to vlastně jenom projde a indikuje to ten transformátor. Tak. No, jinak tady vlastně ve strojovně víceméně není zase takových rozdílů, mám tady přibá tahle blbá lišta, která se táhne po celý dílce lokomotivy až sem, kde vlastně místo té původní bedny centrálního zdroje máme bednu pro ETCS a nastaly tady vlastně změny na prvním stanovišti, kdy tady teda samozřejmě je to trošku jiný, jsou tady nový přepínače a máme tady místo centrálního zdroje tady přepínač elektronika, protože oni vlastně to, co původně bylo v celé té bedně tady, přemístili tady dovnitř, takže tohle už je celý vlastně nový zdroj. Jo? Takže to všechno narvali sem do té bedny, čím se vlastně zbavili nebo udělali prostor pro tuhle bednu s ETCS. No, tak. Jsem slyšel, že už od nás možná ta souprava odjela, takže já to nahodím a stáhneme to, no, stáhneme to dolů za soupravou. Hodíme si tady simplex. Tak, zavřeme se. Tak je to tamhle, sujeme já zpátky. Tak, zvedneme sběrač. Jo, indikace střídavýho, dáme střídavej. No vlastně to už se... A jedem. Tak. Je krásný zvouček, že? A pojedem dolů. Tak, už nám volal výpravčí, tak stahujeme dolů, předáme papíry. A tady mimochodem vedle nás zase jede ta naše souprava, oni tady ještě přestavou na jinou kolej. Takže tady ty kontejnery, to je ono, co jsme přivezli. Tak. Vítejte v plzeňském ranžíru. Tady je to hold bohužel takhle blbě zkonstruovaný, že prostě se nedá se od Prahy do ranžíru zajet přímo, ale musíte prostě přes to osobní nádraží, no. Takhle se tady jezdí blbě ubratí. Je škoda, že s tím tenkrát nepočítali už při té rekonstrukci a neudělali tady nějakou spojku, ale ono by to asi bylo hrozně nákladný. Ale určitě by se to nějak dalo udělat, si myslím. Tak, tam nám taky svítí bílá ranžírce. A laminátka, podívejte se na tu krásu. My máme sice pohodlnější stroj, ale musíme prostě uznat, že ty laminátky jsou moc hezké. Tomu se nedá jako upřít. Tak, tadyhle popojedeme před tu budovu. Co se to máme na obsazenou tady? Co se tam jdeme spolu? Najdeme si tady na ní, za ranžírku, přidáme papíry a pojedeme se spát.